Dobrý den, vítám vás u letošních Erasmus Talks, i když takhle v online prostředí, nemohli jsme to kvůli koronaviru udělat normálně, jak jsme byli zvyklí každoročně, ale tak se potkáváme aspoň takhle online a první video natáčíme s Barčou Kazdovou, studentkou pedagogické fakulty, studuje magisterský obor učitelství pro první stupeň a teď je ve třetím ročníku. A v zimním semestru byla v Británii, v Lincolnu, bylo teda v zimním semestru už v roce 2019. A ahoj, Barčo. Ahoj. Mám hned první otázku na tebe. Jak ses k tomu Erasmu dostala? Jak tě napadlo vůbec vyjet na Erasmus? A proč zrovna do Británie, do Lincolnu? Tak já jsem už přemýšlela, že bych někdy chtěla vyrazit, ale nedostala jsem k tomu takovou tu správnou motivaci. No a pak jsem se vlastně přihlásila na takovej kurz od jeho český angličtina pro studijní obor, kde jsem právě potkala Věru Filipovou, která nám povídala o tom, jakými způsoby můžeme vyrazit a tak. A dále nám jedno na návštěvu přišla známá, která říkala, když mám tuhle tu možnost vyrazit a žít v zahraničí, tak ať toho využiju, že nikdy pak v životě nebudu mít tu možnost prostě žít, budu mít pak závazky a tak. No a v tu chvíli já jsem se rozhodla, že pojedu, podala jsem přihlášku, no a už to bylo a už jsem z toho nemohla vycouvat. Takže nejsi takový ten typ studenta, který nastoupí v prvním ročníku na vysokou a jo, už se těším, až pojedu prostě na Erasmus. Bylo to takový spíš jako náhodou teda. No tak já věděla, že někdy chci jet, ale... Jo, ale kdy? Nevěděla jsi kdy, prostě. To jsem nevěděla. Jo, jo. Vím, že mě to lákalo, takhle. Yes. A proč zrovna ten Lincoln? Já jsem chtěla do Anglie, protože kvůli angličtině, jako nechtěla jsem nějaký jižní státy a tak. No, ale vlastně pedagogická fakulta nabízí jenom dvě možnosti jako škol, na které můžeme jít do Anglie. No a jedna z nich právě byla Lincoln, která mě zaujala spíš tím svým městem, tím svojí historií. A kdyby se jako měla zpětně zhodnotit, co ti ten Erasmus jako přinesl, v čem tě to změnilo? Dalo ti to něco do budoucna? Dalo mi to takovej možná trochu nadhled, že všechny problémy, když jsou nějaký, tak se vždycky nějak vyřeší, protože tohle to nemyslím, že jsem na dobře. Ale ne, naprosto nadhled, takovou tu samostatnost, potom spoustu kamarádů, nebát se prostě začít někým se bavit, protože to můžou být prostě naprosto skvělí lidi, kteří mi můžou v životě dát něco hrozně užitečného. No, prostě se nebát, no. Hlavně se nebát, no. To je to, co studenty většinou brzdí v tom vůbec vyjet, no. Že se bojí do toho... Ale já myslím celkově, jakože celkově se nebát, jako i v životě, že tohle to byla prostě velká zkušenost a že člověk to má za sebou a je takový silnější, takže v Erasmu i v životě, jako tohle. To je super. Hele, a když jsi teda rozhodla, že pojedeš do toho Lincolnu, tak podala si přihlášku a tak dále a měla si třeba hodně studentů mívá nějaký problémy na začátku, jakože s ubytováním, s tím vůbec tam jako najít, kde to je, zorientovat se na té škole. Měla jsem tam taky nějaký problém nebo všechno proběhlo tak nějak hladce? Jelikož Lincoln je fakt malý město a je to malá univerzita, tak nás Erasmáku tam bylo 13. Takže u nás bylo fakt jako úplně krásně postaráno, že vlastně jsem přišla, dovedli mě přímo na ten pokoj. Pak jsme měli hnedka, nevím, asi za 3-4 dny jsme měli společný meeting, kde jsme se potkali, seznámili jsme se všichni. Takže jo, asi žádný problém nepocituju a všichni byli hrozně příjemní, otevření a snažili se mi pomoct. Mm-hmm. A bydlela jsi tam na koleji nebo jsi měla ubytování někde mimo? Jo, nakonec jsem se rozhodla pro kolej a myslím, že to byla nejlepší možnost, protože zrovna skupince, ve které jsem byla já, tak všichni erasmáci byli na kolej, takže jsme si byli všichni blíž. Takže kdybych bydla někde v centru. Jo, vše právě, když potom lidi bydlí jakoby někde mimo kolej, tak právě potom bývají ty problémy s tím ubytováním většinou. Ale takhle to teda bylo vyřešené.
Ty jsem jim posílal ještě nějaký fotky, tak já bych teď nazdílel obrazovku, že bychom se na ně koukli. Tak, teď už vidíš tu fotku? Jo, teď už ji vidím. Jo, tak se můžeš říct, co to je. A tak tohle z té fotky, kterou jsem vyfotila hnedka první nebo druhý den, co jsem přijela do Lincolnu. A je to vlastně Lincolnská katedrála, do které jsme pak následně jako studenti univerzity měli zdarma přístup. No a jo, probíhala v ní i matrikulace celé univerzity, což pak se uvidí i na dalších fotkách. No a je to taková dominanta města. Ej, to jsou asi fotky z té imatrikulace, že jo? Jo, to je z té imatrikulace. Jo. To jsme se připadali jako z Harry Potterovi, takže to bylo fakt úplně super. A úplně skvělá událost, protože když si to srovnám v českou imatrikulaci a tady, tak tady to je prostě obrovský zážitek a má to asi hodinovou ceremonii, která byla i vysílána online, takže to fakt bylo dobrý, že se i na to naši mohli podívat. Jo, no to by asi dechne i atmosféra celkově toho místa, veď v těch oblecích ještě je to takový záživnější. Jo, to určitě. To určitě, to fakt bylo velký. Tady třeba jsme, tady je moje kamarádka Francesca, Patrik, ten je Čech a Dietrich, to je Němec, Francesca Italka. No a takhle jsme si občas vyrazili někam na výlet, že prostě když jsme o víkendu neměli co dělat nebo v týdnu, tak jsme šli a šli jsme třeba do vedlejší vesnice pěšky a využili jsme volného času. Tady to je asi zase fotka z té matrikulace. Jo, to je imatrikulace, ale tam uprostřed, tam jak má tu červený šaty nebo červenou košeli, tak to je naše erasmácká koordinátorka a to nám vždycky každou středu zvala na kafe všechny, popovídala si s náma, jestli něco nového, jestli něco nepotřebujeme a pak takový fun pocket. No a tady jsme s Italkama v Birminghamu, takže jsme si taky vyrazili na výlet poznat okolí Anglie nebo větší města a no asi Italkama je to takový zajímavý, ty jsou vždycky takový veselý, ale pořád tam člověk slyší italštinu. Aha, a když jsme u téhle fotky, měla jsi v rámci tvýho pobytu hodně času na cestování? Nebo jsi měla školu tak nabitou, že si třeba nemohla cestovat tak často? Já školu měla dvakrát týdně, takže jsem měla dost času. Takže jsi ho i využila na cestování, nebo jsi spíš poznávala Lincoln? Zpětně si myslím, že jsem ho mohla využít víc, ale tak vždycky to bylo, vždycky, když jsme někam jeli, tak jsme jeli s partou a hlavně od univerzity, tak tam pořádali výlety jako do okolí, že jsme jeli do Národního parku Peak District nebo do nějakých ostatních měst, kde nás dali. A všechno od té univerzity bylo zdarma. Oni měli takové minibusy, no a do nich jsme vždycky nasedli, nebo jsme se přihlásili a jeli jsme. No, zdarma, bylo to zdarma nebo za nějaký malý poplatek, třeba v tom Peak Districtu, tak jsme byli 3 dny, takže tam už jsme připlatili nějaké to ubytování a jídlo, ale bylo to úplně skvělé. A tohle ta možnost se mi líbila, že vlastně nás spolčili a že jsme se i dostali jako, že jsme nebyli jenom v té erasmácké bublině, ale dostali jsme se i mezi ostatní Brity, se kterými se s některými ještě do teďka píšu, takže to bylo super. Takže i přátelé na zbytek života. Uvidíme. Tak tohle je Němka Sára a my jsme vlastně spolu chodili na jeden anglický kurz, nebo vlastně předmět, kde ten předmět byl rozdělený na 3 části a jedna část toho bylo učení se skrz historii, nebo učení děti skrz historii, no a tady jsme se vyfotili u nějakého obřího kola, myslím u nějaký lokomotivy nebo co to je, a tak jakože že ta forma učení v Anglii byla taky trochu jiná, než jsme zvyklí tady v Česku. A tady někdo měl narozeniny. No, jo, to jsem měla zrovna já. Oslavila jsem tam svoje narozeniny a byl to zvláštní pocit, to slavit bez rodiny, vlastně jak jsem celý život zvykla. Ale zase tady člověk měl ty kamarády a tohle to je třeba, já mám narozeniny 26. No a tohle to je o půlnoci 25. na 26. A já jsem to prostě nechápala, proč to chtějí slavit, jako už takhle o půlnoci, když se to slaví až ten den. No a oni to tak, Italky, jsou zvyklí slavit a hrozně se mi to líbilo, protože ten
ten den, ty svoje narozeniny si člověk vlastně prodlouží. Že má v noci, pak celý den a pak ještě večer, takže to bylo fajn. Jasně. No jiný kraj, jiný zvyk, veď. No to jo. Jako překvapilo mě tam spoustu věcí, no. Jo, to bylo Lincoln Pride a to bylo úplně hnedka na začátku. A tady je vlastně taky většina naší erasmácký grupy. Plus tady vepředu tak vidíme Britku, která se nás na začátku ujala a všechno nám to tam ukazovala, takže to bylo fajn. To už je poslední fotka? Jo. No, tak to jsi měla pěkný Erasmus teda. Když to vemeš takhle zpětně, vrátila by ses tam zpátky? Nebo chtěla by si to vrátit zpátky? Jo, chtěla. Bylo to prostě doplněný život, úplně něco jiného a jako takhle, když vidím ty fotky po tom 3/4 roce, tak jako jsem úplně se rozesmátá a hrozně bych se tam ráda vrátila, že to pak bylo skvělý období. Takže kdyby ti přišla příležitost, tak by si klidně jela ještě na nějaký Erasmus, jo? Asi jo. Hele, ty jsi byla na Erasmu teda od září až do ledna, kdy už vlastně v lednu, tak už se ve světě nějak tak jako začala řešit pandemie koronaviru. Zasáhlo tě to nějak i tam, nebo vůbec? Hele, tam ještě ne, tak my jsme spíš byli pořád v té, jakože s těma erasmákama, takže jsme spíš řešili, jakože se jsme spíš, jakože nám bylo líto, že už to končí. Pak ještě prostě nějaké dokončování všech jako záležitostí tam, předmětů a tak, takže tam se mě to vůbec nedotklo. Tak super. A na jako poslední